S kamerou za školou jsme se dnes vypravili do středního odborného učiliště v Domažlicích, kde nás v obou dílech, které tady natočíme, přivítá paní ředitelka Zdeňka Buršíková. Dobrý den. Dobrý den. Jaká je historie vaší školy? Tak historie naší školy je, dá se říct, 80letá. V letošním roce budeme slavit 14. listopadu už 80 let učňovského odborného školství v Domažlicích. A protože jsme se v roce 2011 sloučili i se školou ve Stodě, tak na Stod připadá v letošním roce 50leté výročí. Takže sama kulatá jubilea na obou školách. Kolik studentů právě sem letos dochází? Takže celkem vzděláváme 600 žáků, 150 ve Stodě, 450 tady u nás v Domažlicích a vzděláváme je, dá se říci, ve třech oborech zaměřených a zakončených maturitní zkouškou, jako je mechanik seřizovač, gastronomie a kosmetické služby a v šesti tříletých oborech zakončených výučním listem. Ze studentských oborů je to obrábičkovů, strojní mechanik, u strojního mechanika máme takové zajímavé zaměření, je to na obsluhu listů pro střikování plastů a to je právě ve spolupráci s firmou Gerresheimer, která sídlí v Hořovském Týně. Dále potom je to truhlář z elektrooborů ve Stodě, je to elektromechanik pro zařízení a přístroje a ve Stodě i v Domažlicích vyučujeme ještě službově zaměřené obory a to kadeřník a kuchař-číšník. A že tady, co se týká vzdělávání, neztratili dech, dokazuje nejeden úspěch, jaké jsou? Tak v letošním roce opět jsme měli výborné úspěchy v odborných soutěžích našich žáků. Máme dokonce 3 prvenství v republikových soutěžích. První se povedlo našemu žákovi oboru mechanik seřizovač, který se stal absolutním vítězem v kategorii Siemens v programování CNC strojů na mezinárodní soutěži v Brně. Jedná se o Dominika Toupala, takže byl oceněn ministrem průmyslu a obchodu panem Mládkem a zároveň i hejtmanem Plzeňského kraje Václavem Šlajzem. Samozřejmě i v Jablotron Cupu, což je zaměření na zabezpečovací techniku pro elektromechanika, pro zařízení a přístroje, které vyučujeme ve Stodě, tak zde jsme měli opět prvenství v republice, kdy žák Nikolas Havel nám toto prvenství vybojoval a potom samozřejmě to byl Siemens opět republiková soutěž v programování CNC strojů, kdy náš tým vyhrál prvenství, takže opravdu úžasné úspěchy a myslím si, že to je z důvodu toho, že jsme využili různých projektů, abychom školu dovybavili novými technologiemi, stroji a zařízeními. Učitelé se proškolili v těchto technologiích a okamžitě to aplikují na žáky, takže musím říci, že naši žáci odcházejí na trh práce s nejnovějšími poznatky, s nejnovějšími vlastně novinkami a i úspěchy v odborných soutěžích dokazují, že jsou na trh práce připraveni a o naše absolventy na trhu práce není nouze, takže uplatnění najdou a jsou velmi žádaní. A já jsem teď připraven vás po této škole provést. Co se naučí žáci v oboru kadeřník, nám poví paní učitelka Ludmila Cíglerová. Dobrý den. Žáci v našem učilišti se naučí kompletní ošetření k zákazníkovi, poradenskou službu. V prvních dvou ročnících se naučí obsloužit zákazníka, poradenskou službu, naučí se stanovit diagnozu vlasů podle kamery, tak aby znali perfektní ošetření vlasů a její tvarování následné. Třetí ročník je o soutěžích, společenských účesech. Je to především obor pro kadeřníky, kteří chtějí tvořit něco, vymýšlet stále nového. Je to o tom, aby dokázali na konci třetího ročníku si stoupnout ke křeslu a obsloužit zákazníka naprosto perfektně jako každá jiná kadeřnice. Dokážeme prodloužit vlasy, udělat z krátkých vlasů dlouhé vlasy a na konci toho třetího ročníku dokážou chodit po soutěžích, kdo je snaživý a kreativní, dokáže u nás
mnoho. Odborný výcvik v oboru kosmetické služby zde vede také Kateřina Jansová. Dobrý den. Dobrý den. Jaký bonus navíc dostanou vaši studenti k té základní výuce? Žáci naší školy si můžou dodělávat kurzy. Nabízíme třeba gelové nehty, prodlužování řas, japonské tetování píšajn. Mají to vlastně za poloviční cenu, než mají normálně kosmetičky v salonu, jelikož dostáváme slevu. Nabízíme také relaxační masáže, masáž levovými kameny, indickou masáž hlavy. A studentky Natálie se zeptáme, co jí to tady dává. Mně se líbí určitě přístup naší paní mistrovi, jak se nám věnuje, co nás všechno učí a hlavně jak nás bere, že nás fakt bere na úrovni a líbí se mi tady to prostředí. Celkově je to tu fajn. Obor kuchař-čišník vede pan Miroslav Mann, který si právě teď hraje s lososem. A všichni vás bedlivě sledují. Co se tady naučí? Já si myslím, že se tady naučí spoustu věcí. My hlavně žáky učíme podle současně nového projektu, který se odvíjí na základě světových gastronomických škol, například školu pana Gordona Ramsayho, a ten projekt v České republice se jmenuje kulinářské umění a podle toho my ty žáky budeme připravovat. A jak se tady líbí Monice? Doporučuji jít všem do domažlis na kuchař-čišník. Marceli, právě jsem ochutnal tvoji vynikající kuřecí roládu. Co se tady naučíš ještě? No, věřím, že co nejvíc jako jídel a všeho, co budu do oboru potřebovat. No a tady se studenti připravují na soutěž ve stolování. Například tvář Tomáše určitě znáte z jeho úspěšného veřejného vystoupení v pořadu Kluci v akci. A Pavlínky se zeptáme na to, jak si věří v přípravě na soutěž. No tak, jelikož máme zkušenosti, které jsme převzali od našich mistrů a dále ještě po nějakou dobu přebírat budeme, tak si myslím, že umístění na této soutěži by mohlo dopadnout dobře. Dále tady taky hraje roli v tom, že jsem mohla vařit v Ostravě s francouzským kuchařem a hlavně je tu dobré složení týmu. A teď se pojďme, milí diváci, zeptat pana Václava Vrány na to, proč právě tady by se měli učit kluci truhlářem. No, myslím si, že jsme jedna z mála škol v regionu tady Západočeského kraje, která vyučuje zpracování v oboru truhlář jak klasického materiálu, to znamená dřevo, řezivo, trámky, fošny, tak i moderních materiálů, jako je lamino, překližka. A v podstatě bych řekl, že to dá základ pro další práci u těch pracovišť, které vám nastoupí potom po vyučení. A do prkínka, tady to prostě stojí za to.